Krásný den, tady Jezabel a Mike. Dnes si zahrajeme hru s názvem Calcium Contract, za kterou stojí český vývojář Igor Aleksandrovič a která se dočkala plného vydání v roce 2023, takže poměrně čerstvá novinka. Hra na první pohled upoutá svojí barevností, určitou výstředností, nepřáteli a řekla bych, že působí možná trochu až bizarně. Myslím si, že se tím snažila odlišit tato hra od ostatních podobných tady těch retrostříleček, ale paradoxně na nás měla opačný efekt a nebyli jsme si tudíž jisti, zda se do ní máme pouštět, jenže z reakcí lidí nám to nedalo, jsme to pročítali, co zatím teda, jak to teda je nakonec, co jsme zatím viděli a četli, to vypadá, že vás to vtáhne a nepustí, proto jsem ji nakonec zakoupila, chvilku jsem ji tu hrála za kamerou a neskutečně si to užívala, musela jsem se nutit, abych ji vypla, takže nakonec bylo rozhodnuto. Jedná se o další retro střílečku, která se odkazuje na 90kové FPS, ale jde si trochu svým vlastním směrem. Má nás čekat přes 20 úrovní, je tu dokonce prvek, který budeme moci využít k vrácení času, pokud se nám třeba něco nepovede. Ještě tu mohu uvést, že hra má vlastní engine. Citace příběhu je: co živo, zemře. Tento prastarý zákon byl úspěšně uplatňován řádem Kalcia po tisíciletí. Až dosud jistý podivný hadovitý tvor odmítl naplnit svou část smlouvy, zabral ostrov a úspěšně zahání agenty řádu. Byli jste řádem povoláni a zavázáni k vyřešení problému. Berete svou kosu a nastupujete na loď. Konec citace. Co se týče Igora Aleksandroviče, tak žije ve Švédsku a pracuje jako programátor Paradoxu na Moby Games, jsou tudíž k nalezení tituly, na kterých se jmenovitě programátorsky podílel. Jako zajímavost tady mám, že pomáhal i v nějaké podobě s Pitihněvovi, s Hrotem a s tragédií Ruprechta Falckého a naopak v Calcium Contract v kreditech zase můžeme nalézt zvláštní poděkování právě s Pitihněvovi. Tak se nám to pěkně všechno točí kolem dokola. Pořád se to různě propojuje navzájem dohromady. Hned na první dobrou, když jsem tady tu hru poprvé zapla, mě neskutečně upoutala ta hudba, co nám hraje v pozadí. Je neotřelá, je originální a užívám si ji. No já jsem na ní zvědavý, my jsme to zkoušeli teda spolu, takže kdybychom dali pokračovat, tak se dostaneme už. Já jsem ji pro ně zkoušela sama a potom jsem ti k tomu sedla, jestli teda jo nebo ne, aby jsme se na tom teda shodli oba dva samozřejmě. Tak, přesně tak. Takže ještě možná můžeme říct v rámci hratelnosti, ty kola ze začátku, zatím co jsme hráli, byly docela krátký, na 10-15 minut. No. Uvidíme, jestli se budou postupem času nějak zvětšovat, ale co se týče náplně toho herního, té hratelnosti, tak tady musíme uvíst, že člověk by možná čekal nebo předpokládal, že tady budou klasicky nějaký secrety, ale tady stejně jako je tady ta funkce toho vracení času, což je neotřelý, i ta barevnost, tak co se týče secretů, tak tady jsou jakoby dva, ale nejsou to jako secrety, jsou to spíš collectibly. Jeden z nich je to, že z těch více jak 20 úrovní uvidíme, kolik jich bude, tak má v nějakém tom levelu občas potkáme hodiny, který máme zastřelit, to je rozbít. Rozbít, to je jeden collectible a druhý collectible je o, jak to popsat? Slepička. To je kohout? To jsou kohouti, ne? Kohoutek, jo. Slepice jsou tam zákeřní vlastně. Tady. Skoro v každém levelu se v určitý moment rozezní v pozadí Rolničky, nějaký zvony, já teďka nevím úplně, jak to konkrétně popsat, ale tady ten audio věm nám má značit to, že tam zrovna v ten moment pobíhá někde kohout, který nese truhlu s pokladem a my ho musíme, jedná se třeba o 3 sekundy, si myslím, a my ho musíme zabít, aby jsme to získali. Než stihne utíct vlastně do nějakého portálu. No. Do nějakého portálu a
asi si myslím, že budeme hodně často využívat to vracení času, aspoň tady v těch situacích si myslím, že to bude vhodný. Ale je blbý to, zatímco jsme to zkoušeli, my jsme hráli třeba jeden level a na konci si říkáme, my jsme sehnali snad jenom jednoho, jsme zabili, jsme zaznamenali a najednou jedna ze tří na konci toho levelu říkáme, tam ještě byly někde nějaký dva. Že ono, je to strašně blbě slyšet občas kvůli té hudbě, která hraje v pozadí, takže já se tady nadám druhý sluchátko, což běžně nedělám. A teď ještě ten šrumec, co se tam děje, takže přesně tak, ta hra je velice rychlá, ta hra je velice, já doufám, že vám z toho nebude špatně, protože ten pohyb je opravdu zběsilej. No, dalo by se to přirovnat vlastně k Řeš. Jo. Řeš, jo. Becher a Řeš. Jo. Mm-hmm. Tam je to taky prostě takový rychlý a... Takový naspeedovaný. Je to hodně naspeedovaný. Tak jdeme na to? Tak asi jdeme na to. Tak nebudeme zdržovat, jdeme na to. Chceš, jakou jsme hráli milosrdnou, nebo jsme dáváme spravedlivou. Spravedlivou, viď? No, zkusíme to, ono je to, no uvidíme, jak to bude těžký. Krutá, co tohle to, ty jo. Makabrická. Takže možná tady bude to stejné. Co život zemře, tato starověká smlouva musí být splněna se poslední nadějí řádu Kalcia. Byla ta citace z toho Steamu, já jsem si totiž nebyla jistá, jestli to bude i začátek toho příběhu, ale vypadá to, že možná jo, že jsem to četla zbytečně, že tam nebude jiná citace. Ne, tak možná... Ne, tak je to jiný, tak to je dobrý. Ostrov, na který míříš, upadl do chaosu, je z něj soukromé hřiště ptakohada. Had odvěkou smlouvu odmítl a náborem služebníků upevňuje svou moc, musí s tím skoncovat, takže je to napsaný jinak. Mm-hmm. Mm-hmm. Takže tohle jsou, hele, ten má českou lejku, na sebe dáme ten. Co živo zemře, dlouhá historie řádu nezná výjimek, nedopust, aby byl ptakohad první. Mm-hmm. Doky. Tak, takže teď jsme na začátku hry, no jdeme se na to vrhnout. A obzvláště ta hudba tady v tom prvním levelu je úchvatná. Počkej, tady je vpravo, tady, vlevo tečka. Tyjo, teď já ho nevidím. Au. Já se tady ten level pamatuju trošku naspaměť. Já vůbec jako moc ne to. Funguje jako třeba v domovi, že tady budeme nacházet nějaký klíče, ne, barevný? Jo. Červený, zelený, žlutý, modrý, nevím. Hele, konečně tohle. A tím si budeme otevírat cestu dál. V každém tom levelu, až na konec. Toho daného levelu. Můžeme tady... Klíč. Aha, červený klíč. Klíč. Pravo dole to vidíme. Jsou jdou rozbíjet, ale nic z nich není. Zatím jsme nepostřelili, že by v nich něco bylo. Tohle co? To jsou asi kupky nějakého nějakýho písku. No jasně, písku. Už to vidím. Takže... Tady by snad v tomhletom počátečním by ten kohout neměl být. Přiže ne? Já si myslím, že je to takový ten seznamován. Pozor! Ne, ty se z toho vzala. Tyjo! Počkej! Ty zbraně mi tady přijdou taky velice rozmanitý. No ale mě to vůbec nejde. Velice rozmanitý ty zbraně a hodně z nich, potom když střílíš, tak se odrážejí o stěny a je to hustý. Je to fakt strašně zábavný. Aspoň pro mě ta hratelnost úplně... Fakt mě to vtáhlo a nemohla jsem to vypnout. To jsou ty zákeřní slepice, nebo kohoutě, co tohle je, tyjo? Nevím, ale úplně stejně je tady strašně moc rozmanitých nepřátel postupem času. Každý funguje úplně jinak, útočí jinak a chová se jinak. Některý střílej, některý jsou odstřelovači, některý k vám opravdu běžejí na blízko a útočí zblízka. No a tady v tom teda opravdu asi nic není, víš, jako vyzkouším, hele, vidíš, jak se to odráží? Mhm. A zatím veškerý ty zbraně, i co jsem tady zatím získala, se mi taky velice líbily. V rámci té střelby a všeho toho zpětného pocitu z té střelby, strašně příjemný pocit. Já se tenhle level vůbec nepamatuju, tyjo. Hele, máme všechno.
Takže další údaj, který tady máme, je pokuřeno. Takže ještě tu jsme neřekli, to není jako kolektibl. Já nevím, jestli se nám to někde podaří, ale jestli se budeme pokoušet fakt procházet pomalu, jak my to běžně děláme, fakt se třeba i někde vracet. Ono je to potom, mně přišlo i docela bludiště. Že hodně se tam člověk potom začne ztrácet. Myslím si, že je to hodně způsobeno tím chaosem, tím, když tam na vás naběhne nějaká do nějaký arény, tam vstoupíte, naběhne 20 nepřátel, tak vy najednou tu orientaci i ztratíte tím, jak se tam pořád vlastně otáčíte. Tak uvidíme, jestli se nám podaří, jako, ale pokusíme se to nějak procházet trošku pohodově, i když to zní paradoxně, ale aby jsme objevili a zabili všechny. No. Jasně, ještě ani jsme neukázali teda to vracení času. To ukážeme, to dřív nebo později k tomu dojde. Nebojte, no. Každopádně do dalšího kola vstupujeme zase se základní zbraní, tudíž s kosou. Takže vlastně nic se nepřináší do levelu, že jo? Ani smrt, ani hele, asi je to, je to asi tím, já nevím, jestli to bylo i v Hrotu, aby jsme si mohli, protože v menu si myslím, že si vybíráš potom ty konkrétní levely, aby se separátně zdokonalovat, aby se tam mohlo sezbírat všechno na 100%, ty kolektibly, zahrát si to znova třeba i tak na ten čas, když tady je řečenej, tak třeba to zahrát na lepší čas. Některý takový lidi to možná hrajou, ty hry, jakože se překonávají tím časem, jako nevím. Já si myslím, že určitě. Tak jdeme dál. Stanoviště. A tady už by měl být někde z kohoutek, že jo? Jo, slyším ho. Ježiši, já nemůžu tak řvát. Slyším ho. Zkus to. Máme ho. Jo, ale nemáme moc. Ale je strašně blbý. Ty vogo. Hele, slyšela jsem odstřelovače. Já vím, on už je trefil totiž. Aha. A tahle ta hudba je taky úchvatná. Kolik máme? No, máme života, máme dost. Au, ty parchate, já jsem se chtěl skrývat, ale není tam. No. Tohle neseberu, ale tohle bych mohl. Pozor, někoho slyším. No. Ty slepici, nech mě! Jsou tak nepříjemný tyhle, ty jsou docela rychlý. Mm-hmm. Tak kdyby byli pomalí, když útočí zblízka, tak by to moc nedávalo smysl. No, jako to ano. Hlo, to chci. Máme novou zbraň. A to je asi brokovnice. Něco jako brokovnice. Trevo, ale nevím teda... Ty jsi ho omráčil jenom. Jo. Oni občas jenom omráčíš a oni mají nad sebou... Hvězdičky, jak to tak bývá. To je ten sniper, ale tohle to není tvoj. Hele, něco se otevřelo, nebo proč jsem někoho slyšela? Ty tady byli, nebo se někde něco otevřelo? Tady vpravo jsme ještě nebyli. Nebyli. Au. Pozor. To byl zárohák, tyjo. Jinak náš hlavní hrdina skáče strašně nízko, málo a já to nemám ve hrách moc ráda, mám pocit takového omezení, reálně. Potom v té hratelnosti, když hraju, tak se úplně s tím nemůžu jako zžít, když skáčeme strašně málo, tak je mi to takový nepříjemný. Ale tady má výdrž, kocour. A člověk by tady prostě hledal secrety. Já když jsem to hrála poprvé, ještě jsem neviděla, že ty secrety tady nejsou, tak jsem automaticky už chodila ke všem těm stěnám a snažila jsem se Ečkem, Spacem nějakým způsobem otevírat a hledat je. Čekaj, máme červený klíč, kde jsou červené dveře? Že já mám pocit, že tady by se to strašně hodilo. Mít ty klasický secrety. Tady nebylo, ne? To je jenom to. Tady jsme už byli. Tak hele, teď já jsem slepej, ty jo, koník běhám. A hra by měla být zhruba na 4-5 hodinek, takže by neměla být dlouhá třeba na, jak bývá, 8-10 hodin. Měla by být jakoby kratší. Hej, střílej. Jak, čekaj, já jsem měl stodl a to takový. A zbraní si měníš kolečkem myši. Jo. Už, jde to pryč. A já čekám, až budeme mít tu jednu zbraň. To byly nějaký to házení těch kostí, nebo co to bylo? Jo, a kosti zbraň... už máme, ale nemáme zbraň. Aha, tu zbraň naprosto miluju, protože ta se fakt odráží, ještě dělá úplně úchvatný zvukový efekty a střílí jak samopal. To nějak podržíš tu myš a ona prostě střílí. Instantně. Dokud držíte tu myš. Něco trefilo. Pořád je to asi, ne, tak je to tady. Zatím neslyším cinkání. Je tady asi jenom jeden, ne? Jo, uvidíme. Já si myslím, že tady... Ono bude blbý to, když fakt to cinkání neuslyšíme, jak se potom k tomu postavíme, jestli se ten level opravdu bude muset dát znova. Úplně celý. A máme tady kostičkovač. Mm-hmm.
od začátku a i se tam vystřihneme, kde ten kohout je a nebudeme to tam ukazovat celý, ten průchod znova. Tady tu zbraň naprosto miluju. Tahle ta zbraň je nejlepší v arénách. Když je tam třeba 20 nepřátel a ono se to odráží a je to... Od nich a... Kuk, tady nic, tam jsme byli asi. Má zelený klíč. Jdeme do zelených dveří. Tady furt někde slyším nějakýho... Aha, to by se nějako... Je dobrý, že i když je nevidíš, tak vidíš ty jejich střely. A podle toho se můžeš trošku orientovat, kde jsou, odkud to jde. Že jsou ty střely jejich jako hodně dobře vidět. Jinak, jestli jsem správně pochopila, tak některé zbraně mají neomezenou munice. To je tahleta konkrétně. To je třeba tahleta základní teda. Rychlá slepice, tyjo. A ty ostatní už jsou teda na munici, kterou sbíráme? Jo. A to vidíme vpravo dole. A jsou tady... Tady máme kostičky, těch máme 109. A tohle nevím teda. Takže by brokovnice taky byla neomezeně? Asi jo? Tak asi jo, tak tyhle ty dvě zbraně a plus kosa je teda neomezeně. A jsou tady i granáty. A má ta brokovnice dost pomalá, ale zase jako... Tak to tak bývá. Má velký rozsah. Mm-hmm. A ty granáty jsou ty modrý koule, nebo kde vidíme granáty? Nebo ještě žádný nemáme? Tady jsou ty hodiny. Puc. A tady to je nějaký power up. Když to sebereš, kohout. Máme ho, nemáme. Máme. A teď máme asi nějaký power up, ale já nevím jaký. Co by měl dělat? Vůbec taky nevím. Vypadalo to, že máme větší štít, že nám tak neberou zdraví, ale už to stejně nemáme. Ta hra je tak strašně zvyselá, že se nedá ani komentovat. Ne. Nějak normálně. Ale máme 123, 122 zdraví. Takže... Dva kohouti, jedny hodiny máme. Já si musím posunout klávesnici. Dá se to vůbec ukládat? Nedá, když tady je ten vracení času, že jo? Vůbec, žádný quick save, nic takovýho. Ne. Tam jsme byli. Tady jsou ty hodiny, toto asi jsme vyzbírali vše, ne? Snad. Tady, hele, se mu... No, to už asi nemůžeš. Já nevím, co způsobuje, že se můžeš vzít přes 100 zdraví. Tady jsem to mohl napálit tím. Tak to, že nejde sebrat to trošičku, jsme vybrali nebo co? Já vůbec nevím, jestli ty z toho reálně něco sebereš nebo ne. Jestli ty ho nemáš jenom zabít, aby ten poklad jakoby nedonesl do toho portálu, ale nevím. Staneš kostí, no tak. To do něj napér, ne? Naperu, ale... Myslím, že mu ta jedna kosto dá větší damage. Jinak momentálně jsem se asi ztratil. No, tak tady jsme nebyli, evidentně. Au. Úplně flus. Slipky. To bolelo. No to bolelo, protože tady je ten... Aj, já už ho vidím. Já ti vám pošlu pár kostí a bude. Mě plivat. Jasně, takže to je druhá cesta. My máme jít kam? No máme červený zelený klíč. Jo, teď jsme tady za těma dveřma. To nevím. Otevřel jsi to? Já nevím vůbec. Asi jo. Já totiž teď nevím, jestli ty seš, jsem chtěl říct kráva a slepice, ale... A tady to se mi strašně líbí, že no, jak chodíte, tak se to otáčí. Furt na nás kouká, tím jedním okem. To je strašně super. A nejde rozbit. A tady je konec, takže myslíš, že máme všechno? Já vůbec nevím. Budeme tomu věřit? Jako já fakt nevím, jak to budeme dělat. První zmocněnec netušil, že by se smlouvou mohly být nějaké potíže. Ale šeredně se mýlil. Aha. Aha.
všechno. Máme všechno. Jo. Super, ale jak si myslíš, že to budeme dělat, protože určitě jednou uvidíme tady to a uvidíme, že nemáme všechno z těch pokladů. Jestli jako zahrajeme to určitě znova, ale co se týče toho střihu, já vůbec nevím, jestli tam jenom dám prostřih, aby to lidi, aby diváci nemuseli vidět celý ten level znova, tak jenom ten prostřih toho, ten kohout byl tady, na tom místě, aby to lidi viděli. Uvidíme. Asi jo, uvidíme. Jo, vůbec taky nemám představu. Tak jdeme dál. Tak jdeme dál. A tady by měly být tři, že tady jsme ještě byli. Mm-hmm. Ale. Já už jsou popravdě jako úplně... Slyším ho, tady. Slyším ho. Kam jde až, kam jde až, kam jde až? Chcípni, dobrý. Máme ho? Máme ho, pozor. Žužmar, jo. Tady je blbý, že ty uhejbáš a za zádama se ti tam, že jo, ty se dostaneš, jak uhejbáš, do nějaký další lokace místnosti, kde jich je dalších 20 za tebou. Dobrý, je klid. Někoho já se, slyším. Ale jako já nemám to. Můžete je nahoře. Jo. Tenhle ten. Jo. A cože nemáš? Nevím. Nechtěl jsem tady skočit, že jo? Jo. Počkej. Dobře, že to bylo ono, u nich tady nic. Ještě nic. Ještě tak ty žabáku. Jo. Jako ta hra je pro mě strašně zábavná, strašně nároková, slyším ho. Já ho vidím. Ale vůbec nevím, jestli se to bude i ukazovat a odrážet na tom let's play, jestli to bude zábavný i na to koukání, tady ta hra. To vůbec netuším, jestli se to dokáže přenést. Já taky nevím. Jak je to strašně zábavný. Ježiš, tady jich je strašně moc. Hop. Klíč. Vidím zelený klíč. A tady ten nepřítel je fakt hustej. Ten je fakt hustej. No, tady to je. Autor si velice vyhrál s tím, jak každý ten nepřítel fakt útočí jinak. A tahle ta hudba je taky uchvatná. Co se tady bude honit takhle? Co? Jsi mrtvý, jo? Tak naštěstí je to nekonečno, tady tý munice zrovna. Takže 94 zdraví. To je dobrý. Máme dva kohouty. Máme dva a já si pamatuju toho třetího, takže... Jo. Teda myslím, jestli to nepletu s tím kolem předtím, že tam to vypadalo tak... Au. Tady máme hodně velký otevřený prostor. Oj. Jsem to trošku lak. Kde pak to jsem? Jasně. Tam vidím klíč další. A my bychom vlastně měli být ve vesnici. Jestli se nepletu, tak se to jmenuje vesnice, tak je jasný, že je tady velký asi prostor. Jaký domečky tady jsou? Neskočím. Já ho slyším, ten byl někde. Nahoře, že jo, ale... Já jsem si myslela, že byl jeden tady. Tadyhle někde, po mě flusa vám leběhá, ale... Tady je další, učky, ale já se na vás tadyhle. Kámo. Jau. Au, odkáč. Tadyhle ten, no. Ej, po mě plivat nebudeš. Si prošu, takže... Červený kohout, to. Kohout. Dobrý, máme ho. Tak jde nám to hodně dobře. Nevím, ale teda v tom případě asi vůbec... Tak jsem myslel, že je někde jinde, ale to je nějaký divný, tak oni se... Tak třeba tady bude ještě jeden. A to už by byl čtvrtej. Se mi jako nezdá. Jako v třetím levelu to už by bylo dost. Jestli oni se negenerují náhodně. Ale zatím vůbec nemám Co problém. Je? Ty kohouty tamhle slyšet. Jo. Vůbec zatím to cinkání slyším dobře. Těch kohoutů. No, ale to nevidím. Že já jsem to předtím hrála, měla jsem ten zvuk na bednách a měla jsem pocit, že ta hudba z té hry je hlasitější, jak právě to cinkání těch kohoutů. Mrcho. To upozornění zvukový. Tak ještě tam tu. To je tam vzadu. A tady jsem. To je dobrá prolejzačka. Někoho slyším. Slyšel jsi to? Tady? Nějaký bečení, mečení? To on tady ještě určitě něco bude, ale tadyhle někde musí být tady ten parch. U nejch je tady víc, ještě vlevo byl. Takže, vememe.
Já nevím, jak daleko můžeme reálně ty nepřátelé slyšet. Že víš co, protože ty jsi byl teďka tamhle, já jsem někoho slyšela a vůbec nevím, jestli jsme slyšeli tady toho, protože bylo docela daleko. Hele, už máme všechny tři klíče. Mhm. A to kompujeme jako první, když teď... To už jau vyskočit. No může, no. A my se takhle zobneme toto. Takže myslíš, že to je všecko? Já nevím. A tohle to je teda co? Já vůbec nevím. Jsou to ty granáty? Se, je, pak se jako háze. A jo, takhle. Takhle, tak jsou to ty granáty. Jasně. To bylo dobrý, to bylo pěkný. Takový pixel, taková pixelová voda, čtverečky. Hlalalala, ty seš bambulátor, tyjo. Tak na to jsem taky zapomněla. Takže červený monobuchy, co to ještě někde leží. Aha, jo, takhle. Mm-hmm. No jasně, už si to vybavuju. Já taky. Ale počkej, no. Já potřeboval na kosti zbraň, to tady někde musí být, ne? Jestli se dobře pamatuju. Tady jsou ještě tyhle sty. Nebo ne, nebo se to fakt generuje tak nějako To bych, šeliak. To bych neřekla. Já bych jako nerad něco, se omlouvám za zdržování, ale úplně bych jako... Ne, určitě to tady projdi. Nerad něco proto. Já taky. Jako lepší to projít jednou pořádně, než to potom celý muset opakovat znova. No jasně, jo. Já se snažím i poslouchat, jestli tady není nějaký nepřítel. Někde schovaný. Oni jsou občas schovaný tak blbě v těch uličkách. Protože já mám takový pocit, že když jsme to hráli tenkrát, no. Tak vlastně tadyhle nahoru, že jo, tak ten třetí kohout byl jako někde tam a já jsem to tam zasypal těma, že jsme o něm ani nevěděli, že jo, přece. Mm-hmm. Jsme to zkoušeli a já jsem to tam zasypal těma kostma, on jednou tam ležel, takže to bylo více méně štěstí, ale teda to mě řekni. No tak já se podle toho na jakou obtížnost to třeba hrajem. Ale tady jako nic nevidím. My jsme to předtím taky hráli na spravedlivou. Myslíš? Já to vím. Tam jak bylo pokračovat, tak ono to tam bylo nastavené. Aha. No nic, tak jdeme dál. Vůbec teď jako nevím. Kde bych měl získat ten další ten? Těch granátů je tady tolik. Je jich tady moc. Uvidíme, jestli můžeme mít maximum. Kolik můžeme mít obecně maximum těch munic do každý té zbraně. Aby jsme si zase nešetřili nějakou zbraň. Strašně dlouho. Nějakou munici, když se nám to stejně nepřenáší. A stříleli jenom těma nejzákladnějšíma. A tohle to je asi, že máme silnější útok. Větší damage. Bych řekla. Au, sakra. Au, se z tej kousnu. Je poslední? Nevím. Ale nevím, se mi to. Asi jo, a tady bych řekla, že už bude konec. Jo, jo, bude. Já slyším nějakou slepici zase ještě. Tady. Tak tady to nebylo, no. Tak to bylo tam v tom předtím. Mhm. Proto jsem si to spletal, jsem to zase pol těma těma, no jasně. Ale tohle to jako sbírat nemusím, vím, ale... Tady vím, že jsem tady zkoušel skočit tady nahoru, že jo? Mhm. Tenkrát. To ty, asi... ty říkáš pořád tenkrát, jak kdyby to bylo, no, jasně, bylo půl no. roku. No, je to možná měsíc, ne? No, necelý. Tak jdeme dál. A to bude vždycky strašný stres, jo. Já se vždycky bojím upřímně podívat a myslím si, že čím dál budeme v té hře, pokud se budou i ty levely zvětšovat, tak se budu bát podívat nakonec, jestli fakt máme všechno. Tak jdeme dál. Tak jdeme dál. Ale tady už to neznáme. Bašta. Známe. Já nevím. Já taky nevím. Oni, kohout, slyším kohouta. No já ne. Musíš to vrátit. No. Tak a tady máme vracení a, času. Spacem se vrací jenom o 5 sekund, ne? A CTRL si můžeš vrátit o kolik chceš. A on se vždycky ten kohout spustí vždycky skriptem. Spacem jako? Space, ne. To skáčeš. Skáčeš, tak čím to bylo? To nevím. Ty když umřeš, tak ti to tam napíše, že se můžeš vrátit nějakou klávesu o 5 sekund.
tamhle, že to nemám šanci. Musíš to poběhnout. Jo, a tady ho asi dostaneš. Dobrý. Ale ten byl zbáno, co to je? Já jsem to viděla. To je nějaký bláto. To je nějaký bahno? Aha. Ale myslím, že hele, to je ten vlajkonož. Nebo vlečený vlajk. Ohni. To je nepříjemný. To se strašně zpomaluje. Pojď ty, zelená. Tak tady jsme asi už nebyli. Zudičko, tady jsme fakt nebyli. Ale teda jako obsahně zatřeším, kolik je tady kohoutků a... všeho. Hele, tam jsou schody. Nejsou to směr. A zabíjí tě to? Nevím. Zabíjí? Něco mě hitovalo. Jo. Takže ono, když tam seš dlouho... Ne. Ne, tak něco trefoval. A nějaký nezal. Slyšíš ho? Já ho totiž slyším. Jak mručí. Ne. Nevidím. Neslyším. Tady. Slyším, jak mručí. Tady. Slyšíš to? Tak to bude asi dál. Asi jsou opravdu nepřátelé slyšet na hodně velkou vzdálenost. Hele, ono ho to... Já jsem to viděla. Jo, to ne. Ono ho to úplně zmrazilo. Aha. Hop. Měj ouška na stůl. Počkej, to jsme na začátku. Mám. Protože tady zase nevyskočil, ne? Ty jsi to vůbec šel? No to jo, ale tady jsem začal. A jo. A už je to tady. Ty jsi tady úplně začal. Myslím si, že musíme jít sem nějakou. To mám jako... počkej, možná teda jako... Tady to dál nevede. Vede. My jsme tady neběhli, jasně. Ale moment, to já teda ještě chci něco vyzkoušet. Už. Pojď. To mě zajímá, jestli to teda jako má nějaký ten, že hop. Aha, to bylo málo. Jako tady na ty věci je to strašně dobrý, to vracení toho času. Ale teď mě to zase hitlo. Ti hitlo tohle. Počkej, kde se to vzali? Asi jsem přilítli. Ale 32 zdraví. Já to vidím, no. To by nám mělo vrátit, viď? Na ten skok. Jo, my na té liště vidíme i to zdraví, jestli jsme v zeleném, ve žlutém nebo v červeném, podle toho, kolik ho máme. Toho jsem se nevšimla. Kapit. Ale hlavičky, oni se tady musel nějak vylupovat. Uj. Tak, ale tohle to mě trošku medí. Totiž nevím... Ježiši! Vůbec se jako neskáče dobře, no. A ani tady jako nejde nějaký, že bych šel rychle, ne? To už by snad ani nešlo. Jako rozběh, no a furt mačkám shift, ale... Že byl nějaký dvátej skut, teď teď se vůbec neodrazil. Ještě. To asi nejde, nebo já nevím. Ale myslel jsem si, že bych se dostal tam, jestli tam něco není, no. Ale kašlu na to jako... Ale to vracení toho času je tady na ty případy strašně, je to příjemný, no. Je to příjemný, nemusíš nikde nic loadovat, nikam chodit do nějakého menu a je to instantní. A přesně si to nastavíš tam, kde chceš na tu sekundu, to je jako ten prvek je uchvatný. Hele, všichni smrtky. No to postupně se nám tam přidává, to už jsme dneska měli. Jo. Jednou nám to tam už vyskočilo, to je nějaký achievement, který asi se splňuje postupně. Tak, teď mi řekni, jak se mám dostat se, ale, hop. Aha.
než někam vlezu, tak si to tady pěkně prověřím. Žádnou jinou zbraň máme, vidí? Ještě. Tohle je co vůbec začátku? Já nevím, mě to, mě to připomíná šaška. Jako jo, no, ale... To je, počkej. To je jako pták, že jo? To je jasný, že to má zubák červený. Ale to připomíná nějakýho... Jako volavku, nebo něco takovýho, ale... Ty seš... Jako on si myslel sám, že nás zabije. Já jsem si říkala, že by neměl nějaký kamaráde, že by šel fakt sám. Tak kam mám jít? No, musíme sebrat ten červený klíč, který je tady. Tam musíme skočit a sebrat červený... Oh. Skáču strašně vysoko, vej, tyhle. Proč oni můžou a my ne? Jasně, vidím tohle, takže... Hela, chop! To se ti přesně povedlo. Tak co trlo, ne? Jo. Člověk na to není zvyklý. Hela, chop! Slyším čičinu. Já taky. A teď něco spadlo. Sem. Ty jak jsi to sebral, tak tam spadly z nebe, asi. No prčic. Počkej, co? Ne, dobrý. Já jsem slyšela za kokrhání, ale neslyšela jsem cinkání, takže nic. Počkej, tebe už žužlám. Slyším slípku. Já taky. Je mi to dost nepříjemný. Jo, hodně blízko. No. Myslíš, že je za těma dveřma? Když to budem k nám? Jako tady jsme to byto. Tady jsme to sebečení. Já jsem z druhé strany, takže... Tady je takhle slyším. Hmm. Pozor. Tady je. Už jsi mě našla. Kokala. Tadyhle se teda jako nedostanu asi, že jo? Takže to bude tady za dveřmama. No kde jme? To je hezký, jak tady jsou ty plakáty. Jau. No, máme zbraň. Máme kostičkovač. Pozor, odkaď? Tady. No, nespadni tam. To udevřem asi tyhle dveře. Ne. To tam byla, nebo? Vozom, jo, a možná ona spadla ze zhora. No, nebo skočila. Já nevím, jestli to byl teda záměr, nebo spadla. Zelený klíč. Se vždycky dělalo v těch dosovkách, že no. Tam vždycky bylo to okýnko a ty jsi viděl, kde je ten další klíč, ale netušil si, jak se k němu dostat. Ale teda, hele, s těma kohoutkama to je bída. Že já vůbec jako... Dostali jsme ho. Já vždycky zařvu, já doufám, že vám to neurve uši, ale to je vždycky takový rychle. Já vás ukostím. Ježiš. Hele. To je on. No. Náš úhlavní nepřítel. Tady asi. Ten je dobrý tyhle, to fakt jako... Je. Uvidíme, co tady bude dál v té hře, kolik tady ještě bude druhů nepřátel. Počkej, kolik tam lezu jako? Asi jenom takhle, protože ne, tamhle. Koza... kanálie. Hele, tady vidíme ten. No, jestli mi to šlo oběhnout. Tak tady máme zelený klíč. Jo, počkej. Máme zelenou bránu vlastně na klíč. Jsem se zamotal. No. Ten zelený klíč jsme tam viděli. Co to je? Odstřelováč. Ten zelený klíč jsme tam viděli.
tamhle. Tamhle je. Odkáď? Aha. Tak to je vtipný. No to klíčete, jo. My jsme se tam vždycky koukali, když byla otočená, když byla vzadu. Tak, beru. Nic to jako není zajímavého někde. Vypadá, že ne. Doufám, že to má vyladěný, aby jsme se nikde nezabagovali. Mm-hmm. Tak kolik vůbec máme? 36 kostiček. Kohout! To je parchant. Máme ho. No. My už nemáme jinou zbraň. Nevím, my máme jenom tuhle tu základní. No a jo. Jo, ne, nevím tohle. Tak to je hodně blbý. Se poradíme, ten chybí malý klíč, jo. Červený, zelený. Sorry do zad, no ale... Ale ne. Já mu tam vběhnu. A, máme modrý? Máme modrý. No ještě nemáme, teď máme. Ale vidět. Ale jako neviděl jsem dlouho hodiny. Mhm. To je další věc. Protože ty hodiny reálně můžeme někde minout. To jako můžeme. Jestli budou schovaný v nějaký uličce. Sakra. Slyšela jsem. Neviděla jsem. Ale to je takový... Musak. I balónek. No, máme kostičku, ať. Ale jenom z 20 náboje. To není nic. Nic není. Takže modrý klíč, jo. Hmm. Teď jsme byli, si ho viď. Se vracím tady za těma zelenýma těma. Jasně. To jsem byl teď, takže jdeme. Nic není, není. Myslíš, že někdy ani omylem? Mně spíš napadlo, aby nikde nebyly nějaký sudy naskládaný na sebe a za nima nebyly ty hodiny. Tady je konec. Tak budeme se zas modlit, jestli máme, že máme všechno. Nemusely tady ty hodiny bejt. Jestli to nechce hrát znova. Tak jdem. To se nám nikdy nebude chtít. A kdyby tam byly hodiny, tak co? Tak tam jsou napsané hodiny, je to dobrý? No tady nejsou hodiny. Tak máme všechno! Pane, 12 minut, 13 skoro, to bylo docela dlouhý, ale tak jako já jsem se tam procházel. Tak pro první video, pro první díl si myslím, že... Kolik jsme jich dali? 4, 5? Uvidíme, jak budou delší a delší ty kola. Uvidíme, no. To, ale jinak to je dobrý, ty jo. Nevím teda, jako jak na koukání, ale na hraní to je super. Je to super. Takže můžu jako doporučit. Jo, jedině. Určitě. Jako neskutečně to zaujalo. Trošku mě zatím, nebo takhle od začátku, mě trošku vadí ty kohouti, co se tam najednou objeví a nesou ten poklad. Že reálně, já vím, že je to asi záměr, ale mě to strašně frustruje kvůli tomu, že on začne utíkat, ty musíš utíkat za ním. Kolem nesmíš najednou zabíjet, v ten moment se nesmíš vůbec zaobírat s těma všema nepřátelema kolem něj a musíš běžet jenom za tím kohoutem a to znamená to, že ty projdeš třeba 3 místnosti, kde je 100 nějakých nepřátel, 20, a pak ho zabiješ, otočí se a tam 100 nepřátel. A furt po tobě. A už jdou po tobě a najednou nezabíjíš místnost po místnosti, ale ze všech těch 3 místností oni už jdou za tebou a všechny máš potom v té jedné a musíš se vypořádat ne z 20, ale najednou ze 3 místností ze 100 nepřátel naraz a takový to právě, je to takový divný, když tam prostě běží za tím kohoutem, že oni těm... Než my ho zabijem, tak nás reálně, mě tam několikrát ti nepřátelé, než já jsem zabila toho kohouta, tak mě zabili. No,
Je to, to je jasný, jo. Ta když, palba tam, kolik... Když není život, no. Když to člověk na začátku úplně ne podcení, ale prostě nezvládne, no. Ale jinak je to fakt dobrý, je to dobrý, těším se na další pokračování. Já taky. Ale pro vás, až příště, my si to pustíme asi hned, viď? Uvidíme, asi jo. Tak jo, mějte se hezky, děkujeme za zhlídnutí, doufáme, že se vám hrá líp stejně jako nám a zase někdy ahoj. Ahoj.